Teď vám během následujících 15 minut řeknu, jak spustit svoji první leadovou kampaň na Facebooku nebo na Instagramu. Je to extrémně jednoduchý, nebojte se, já vás provedu celým tím procesem, krok za krokem, všechno vysvětlím a všechno si společně naklikáme. Ale pojďme rovnou na to. Jinak čau mňau, moje jméno je Zdeněk Šerý a já a moje firma se vlastně zaměřujeme na to, že pro B2C firmy, což jsou firmy, které cílí na koncového zákazníka, což můžou být e-shopy, služby a tak dále, tak pro ně stavíme komplexní marketingové systémy, což znamená webové stránky, nastavujeme pro ně placenou reklamu, sociální sítě, e-mailing a tak dále. Takže takhle jenom ve zkratce a pojďme se podívat na to, co jsem si tady pro vás připravil, protože to je fakt bomba. Takže jako první věc, kterou budete muset udělat, bude ta, že budete muset jít na odkaz, který se jmenuje adsmanager.facebook.com. Odkáže vás to na tuhle stránku a jako úplně první věc, kterou my budeme muset udělat, bude ta, že si musíme rozkliknout políčko účtů a kliknout na účet Vytvořit firemní portfolio. Jo, tady je to úplně jedno, jaký tam dáte údaje, tyhle údaje se nebudou nikam zaznamenávat, je to pro vás informace, takže já si tady dám účet třeba testovací, jméno testovací, příjmení testovací, firemní e-mail testovací, test@test.cz. Jo? Vytvořili jsme a to byl úplně první krok. Jako druhá věc bude tak, že budete muset pod to přiřadit Facebookovou stránku. Samozřejmě proto, abyste pustili reklamu na Facebooku, musíte mít Facebookovou stránku, takže pokud ji nemáte, tak musíte zpátky na Facebook, založit si ji a tady si ji potom propojit. Jo, takže tady já kliknu například na moji testovací stránku, kterou jsem si vytvářel předtím a propojím si ji vlastně s tím reklamním účtem. Tady to jenom proškrtnete, pokud nepotřebujete přidávat další lidi, potvrdíte a máte vytvořený svůj reklamní účet. Bohužel mě to teď jako nepustilo, protože to jsou testovací údaje, takže ono to poznalo, to vůbec nevadí. Super, teď jsme vytvořili portfolio, ale ještě si musíme vytvořit náš reklamní účet. Takže já jdu opět na to, že rozklikávám tuto kolonku nahoře, klikám na to portfolio, který jsem si vlastně jako vytvořil a dávám vyberte možnosti. V tomto případě klikám na vytvořit nový účet pro reklamu. A zde už budeme vytvářet účet pro reklamu. Opět ten název je zcela pro vás, takže já si tady můžu dát testovací. Časové pásmo je lepší určitě zvolit to, ve kterém jsme. Já v tomto případě jsem v České republice a mám si to samozřejmě v českých korunách. A jdeme dál. Tady jenom přijímáme nějaký meta, prostě obchodní podmínky a tak dále. Přijímáme, pokračujeme. Super, teď když se vám to poprvé otevře, tak vlastně tady uvidíte úplně prázdno, jo? Tohle je můj nějaký testovací účet, který jsem si dělal třeba před 6 lety, takže tady jsou ještě nějaký kampaně zapnutý, když jsme dělali koncerty a pořádali akce. Určitě věc, kterou vlastně vy budete muset udělat takhle úplně jako do začátku a jedna z prvních věcí, které musíte udělat a bohužel jsou nutné, tak je kliknout na sekci fakturace a zde si přidat svoje vlastní údaje o kartě, svoje údaje vlastně o tom, jak vy budete ty peníze platit. Takže vy přejedete sem, dáte sekci přidat způsob platby. V nejlepším případě je to spíš lepší země přidávat tam kartu. Pokud by vám to nešlo, můžete tam jednorázově přidat finance, což znamená, že si tam dobijete kredit. Kliknete tady na přidat finance, ono vás to zase vyzve k tomu, abyste tam zadali kartu a vy si to dobijete třeba jako kredit v telefonu. Já spíš doporučuji přidat tam kartu dlouhodobě, ono si to bude vlastně ty vaše peníze tahat z té karty postupně a vy takhle budete vlastně čerpat ty peníze. Ještě musíte přijet na konec na informace o firmě a zde zadat informace o vaší firmě, protože samozřejmě pokud vy nejste plátce DPH, tak vy z téhle částky, kterou vy tady vlastně utrácíte, byste ještě na konci každého měsíce měli zaplatit DPH. Pokud plátce jste, tak je to takzvaný reverse charge, co znamená vlastně, že vy to DPH už si potom nemusíte vyměřovat, ale pokud plátce nejste, tak z každé koruny, kterou tady vlastně vy utratíte, byste měli ještě odvést samozřejmě daň. Nikdy v životě jsem neslyšel o tom, že by to finančák chtěl, že by to někdy finančák někoho takhle vychytal, kdo není plátce a přesto neodvádí ty daně. Zase k ničemu vás nenabádám, jenom to, co jsem zase slyšel. Jo? Takže jako úplně první věc, kterou vy tady musíte udělat pro to, abyste si vytvořili svůj první reklamní kampaň, je kliknout na tlačítko Vytvořit. Pokud, jak jsme si říkali, je to kampaň pro potenciální zákazníky, pro lídy, tak vždycky vybírám tlačítko Potenciální zákazníci. Pokračujeme, nezastavujeme
Pro vás bude stěžejní určitě nastavit rozpočet kampaně, doporučuji určitě vždycky denní rozpočet. Denní rozpočet by měl být rozdělená částka, kterou vy do toho chcete dávat měsíčně, děleno 30 dněma. Takže vy, pokud do toho chcete dávat měsíčně 6 000, tak byste měli mít tady přibližně 200 korun na den, jo? Tady potom nic nezaškrtáváte. Pokud byste měli nějakou z těchto speciálních kategorií, jako jsou například finanční produkty, nebo bydlení, nebo zaměstnání, nebo nějaká sociální problematika, budete to zde muset uvést. Ta Meta, což je vlastně Facebook a Instagram dohromady, protože to vlastně jedna společnost, my jsme teď právě taky na Metě, i když pouštíme reklamu na Facebooku, tak ona vám potom tu reklamu přímo nezakáže, ale často jsou tam větší restrikce a potom samozřejmě i větší cena za tu reklamu. Jo? Takže pokud poskytujete finanční služby, zaškrtněte to, klikáme dole vpravo na tlačítko. Pokračujeme a už jsme se dostali zde do takzvané nové reklamní sady. Pokud já chci pouštět leadovou kampaň, mám dvě možnosti. Buď dělám rychlý formuláře, což jsou vlastně ty formuláře, které se člověku zobrazejí na Metě, jo, vlastně vy scrollujete feedem, někomu se zobrazí váš příspěvek, on na něj klikne, vyběhne mu rychlý formulář, nikam ho to nepřesměrovává. To je nejlepší pro lidi, kteří chtějí krátkodobý výsledky a nemají webové stránky. A nebo případně vy toho člověka můžete odesílat na svůj web, kde on si pročte, co děláte, dozví se od vás víc informací a na konci toho webu potom většinou bývá nějaký kontaktní formulář a on odešle ten kontakt z vašich webových stránek. Pokud chcete jít tou cestou rychlých formulářů, říkám spíš krátkodobý výsledky pro lidi, kteří nemají web, nechám rychlé formuláře. Pokud mám webové stránky, chci ty lidi odkazovat na svůj web, klikám na web. Potom nám tady vlastně vyskočí, co je naše cílová jako nějaký cíl, cílová efektivita, je to tady pojmenovaný. Vy tady stejně budete mít jenom, pokud nemáte žádný reklamní vlastně data v účtu, tak tady budete mít jenom jednu možnost, takže vy necháváte maximalizovat počet potenciálních zákazníků a musíte si vytvořit dataset. Tady už jsem si vytvořil před asi 6 lety dataset, který se jmenuje nevím, co to je. Myslím si, že jste momentálně úplně ve stejné situaci. Vy kliknete vlastně na vytvořit nový dataset, opět pomenujete si ho podle sebe, třeba testovací. Tady to necháte bejt, protože vlastně pokud samozřejmě ta vaše reklama nesouvisí s jedním z těch bodů, tak to necháváte bejt. Opět, pokud souvisí, musíte to vybrat, protože dlouhodobě vám ten Facebook, ta Meta zablokuje ty kampaně, pokud to teďko nevyberete, ale třeba ta vaše reklama bude spojená s finančníma službama, tak to Meta stejně nějakým způsobem za relativně rychlý čas pozná, takže doporučuji všechno vyplnit po pravdě. Vzhledem tomu, že já jsem momentálně zvolil vlastně ten možnost těch webových stránek, Meta po mně vlastně teďko chce, aby jsem si nastavil takzvaný Metapixel, případně Conversion API, což znamená to, že já si potřebuju propojit svoji webovou stránku vlastně s Meta reklamou. Takže já potřebuju ze své webové stránky dostat informaci o tom, že ten člověk na tu webovku přišel, že někde udělal nějakou akci a případně potom, že vlastně vyplnil ten kontaktní formulář. Jo, takže říkám, je to pro tahle možnost toho webu je určitě pro lidi, kteří jsou trošičku technicky schopnější, zároveň třeba mají někoho, kdo jim s tím pomáhá. Takže vlastně pokud vy takovýhle člověka nemáte, tak se spíš vraťte a i když máte třeba webové stránky, tak vám doporučuji jako první kampaň jít spíš přes ty rychlé formuláře. Pokud takovýhle člověka máte, nebo vy jste dokonce ten člověk, tak si to společně můžeme teď v rychlosti nastavit, ale bude to fakt jenom rychlost, protože se na to vůbec nechci zaseknout. Klikám, vlastně pokračuji a tady vlastně skopírovávám ten kód vlastně a dávám si ho do svých webových stránek. Jo? Ten kód je vlastně naměření toho, že ten člověk přišel k vám na web. Pokud vy chcete trackovat to, že ten člověk odeslal formulář, ten kód si skopírujete a jediné, co vlastně na konci toho kódu změníte, je místo page view změníte na lead. Tady tohle to proklikáte, dáte hotovo. Pokud bych šel cestou těch rychlých formulářů, klikám vlastně na rychlý formulář, myslím si, že to bude totiž ta cesta, kterou půjde většina lidí z vás a vlastně vy teďko jenom projíždíte a kontrolujete ty informace, jestli jsou správně. Začlenění nedáváte žádný, nebudu se o tom zbytečně rozkecávat, pro vás je do začátku nedávat žádný členění lepší, nedělejte zájmy, ideálně nedělejte věkové kategorie, nedělejte ani pohlaví muž a žena, možná se o tom rozpovídám někdy v nějakém jiném dalším videu, ale vlastně nedělejte to. Věc, kterou doporučuji úplně do začátku, je nevyklikávat, jestli já chci Facebook nebo chci Instagram, nechte to doopravdy na tom algoritmu, stejně tak jako vám tady doporučuji nevyklikávat žádný zájmy, žádný věk, ani nic podobného, ani tu platformu si prosím vás nevybírejte. Je to zbytečný, ten Facebook nebo ta Meta samotná si vlastně vyzkouší, jestli pro ní dává víc smysl Facebook nebo Instagram a sama si to rozdistribuje.
Teď tady tohle projíždíte, necháváte to úplně solo. Kdybyste samozřejmě zvolili tu webovou stránku, všechno jste to nastavili, dostanete se zase zpátky sem a děláte úplně to stejné, co děláme vlastně teď my. Zase klikám na další a tady už v moment toho, když mám rychlý formulář, tak tady já už si musím vytvořit rychlý formulář. Tady já si dám vlastně tlačítko vytvořit a tady já si ho pomenuju. Bude to třeba testovací. Doporučuji tady spíš na začátku jet na vyšší objem. Pokud vám tam budou padat lídy, které nejsou pro vás relevantní, jeďte spíš na ten silnější záměr nebo bohatý obsah a tady vlastně necháváte to optimalizované doručení, forma doručení bych nechal spíš pro vás takhle do začátku jako optimalizovaný. Jo, tady my už vlastně vytváříme ten kontaktní formulář, který ten člověk uvidí, když klikne na tu vaši reklamu. Tady v úvodu můžete si napsat do toho úvodu třeba čím se zabýváte, za mě nejlepší tip, takže já bych tam dal třeba poskytuji marketing pro firmy. Můžeme přidat ještě nějakou podrobnost, jmenuji se Zdeněk Šerý a už se těším na naši spolupráci. Třeba, jo, to už je doopravdy podle každého gusta, je to nějaký první představení s tím člověkem, myslete na to, jo, že on vám nechává kontaktní údaje, tak zkuste přemýšlet, co on by o vás třeba ještě chtěl takhle v rychlosti jenom vědět, nebo jakou informaci by měl vlastně dostat. Tady už přidávám nějakou konkrétní otázku. Pokud vy budete třeba finanční poradce a budete chtít poskytovat rady o investicích, tak by ta vaše otázka mohla být například, kolik máte peněz měsíčně na investování. Jo? A podle toho, co oni vám budou odpovídat, tak vy ty odpovědi budete dostávat, už budete o nich vědět nějakou tu první informaci a můžete je postupně obvolávat. Tady potom vlastně vy uvádíte to, co od toho člověka chcete za ty kontaktní údaje, protože on uvidí tu otázku, on ji odpoví, potom se proklikne dál a tam uvidí kontaktní údaje. To už nechávám na vás, jestli chcete e-mail, jestli chcete celý jméno, jestli chcete telefonní číslo. Já si myslím, že tyhle tři jsou takové jako základ, takže já bych tam vlastně nechal to, co je teď předvolený. Klidně bych i odkliknul, že phone number je povinné, protože tady je to zaškrtnuté jako nepovinné. Já bych to odkliknul a ve vašem případě nebo ve většině případů by jsem to takhle nechal. Klikám na další. Tady v tomto bodě byste měli přidat odkaz, kde vlastně vy uvedete, jak budete nakládat s těma informacemi o tom zákazníkovi. Povětšinou lidí, kteří mají rychlý formuláře, tak tohle to nemají. Já vás k ničemu nebudu nabádat, nebudu vám napovídat, ale jenom řeknu, že jsou tady i možnosti, které nejsou úplně správně, což je třeba okopírovat odkaz od nějaký konkurence, protože je to spíš taková legislativní věc. Nikoho nenabádám, vůbec vám to nedoporučuji, ale viděl jsem, že to nějaký lidi dělají, proto aby tam vlastně jenom nějaký odkaz jako dostali, takže okopírují třeba nějaký jako GDPR. Nejlepší by bylo, kdyby byste si zpracovali na svých webových stránkách svoje vlastní GDPR a potom vlastně odkazovali na něj, aby ty lidi potenciálně mohli vlastně vědět, co vy s těma vašima nebo s těma kontaktníma údajema, který od nich dostanete, tak vlastně uděláte. Jo, tady už můžete zase přidat buď to, že přicházejí ty lidi na web, nebo že k vám můžou třeba zavolat. Není to úplně důležitý. Nakonec, co mám zkoušeno, tak ty lidi nevolají z toho, moc nechodí na webové stránky. Je to prostě poslední krok po tom, co oni vyplní formulář, takže vlastně ve zkratce je úplně jedno, co tam jako bude. Pokud byste si zvolili tu cestu toho formuláře na webu, tak byste tuhle možnost tady vůbec neměli. Vy byste tam měli možnost vlastně toho, že toho člověka chcete odkázat na nějaký svoje konkrétní webové dopadové stránky. Vy tam vlastně dáte odkaz těch svých webových stránek, kde ten potenciální člověk má vyplnit ten svůj kontakt a ta reklama vlastně odkáže v moment toho, co ten člověk na to klikne, tak ho odkáže na ten odkaz. Jo, budete to tady mít vlastně místo tohodle okýnka, tady budete mít odkaz vlastně na to, abyste tam vyplnili odkaz na vaši webovou stránku. Zase opět zbytek máte úplně stejný. Děláme další rychlou věc, klikáme na buď obrázkovou reklamu nebo videoreklamu. Pokud jste si zpracovali video, což už chce trošku víc umu, protože to musí být dobře nasvětlený, musí to být dobře natočený, musí tam být třeba kvalitní zvuk. Tyhle mikrofony stály 7 000, takže to není úplně levná sranda, ale pokud takový obsah máte, doporučuji dávat spíš video. Je to vždycky, nikdy se nedá říct, jestli lepší video nebo obrázek. Já vždycky do začátku doporučuji spíš ty videa, jsou osobnější, vyzkoušíte si to a hned víte, jestli to funguje nebo ne. Pokud nemáte takový podklad, klikáte na obrázkovou reklamu, ale už opět budete muset mít vytvořený nějaký obrázky. Jo, takže vy musíte mít nějaký obrázek vytvořený, který vy v té reklamě budete mít, co se těm lidem bude jakoby ukazovat. Proto, abyste to nahráli, ten obrázek, klikáte tady vpravo na tlačítko nahrát
a vlastně vy si to nahrajete ze svého počítače, potom si to uložíte a přidáváte takhle postupně vlastně ty svoje reklamy. Doporučením samozřejmě je na začátku aspoň 4-5 reklam. Většina lidí nemá vyladěnou ani tu jednu, takže já si myslím, že pokud budete mít jednu reklamu, protože potřebujete jeden banner, tak to pro vás bude úspěch, takže vám do začátku doporučuji hlavně udělat ten jeden banner, odzkoušet si to a samozřejmě čím víc, tím líp, ale myslím si, že to nebude úplně ve vašich možnostech. Pokud byste takové možnosti měli, nejlepší za mě jsou 4, 5, 6 bannerů v jedné reklamní sadě. Doporučuji spíš to nahrát každý jako vlastní reklamu, takže vy byste vlastně tady potom klikli na tlačítko rychle duplikovat a vlastně vyměnili byste tam jenom ten obrázek. Ono by se vám duplikovalo to, co jsme tam všechno předvybrali a vy byste tam vybrali jenom ten obrázek. Jo, a to je vlastně všechno. Super, gratuluju, máte puštěnou svoji první reklamní kampaň a vlastně to, co vy teď můžete, nebo to, co vy teď budete dělat, tak bude to, že vlastně půjdete do business.facebook.com, kde vy najdete takzvaný centrum kontaktů nebo centrum zákazníků, si myslím, že se to jmenuje nějak takhle, už si to přesně nepamatuju, centrum pro potenciální zákazníky, tak se to jmenuje. A vy si tady kliknete na právě v levé kolonce na centrum pro potenciální zákazníky a budete tady mít v sekci přijatí, budete mít právě ty svoje lídy, které si potom můžete postupně obvolávat. Teď tady zrovna stříhám tento videjko, všiml jsem si, že jsem natočil žádný jako konec, takže díky za to, že jste video sledovali, sorka za to, že to bylo nakonec o trošku delší než 15 minut, co jsem sliboval, ale it is what it is. A každopádně, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, pokud vás něco zajímá, zanechte komentář, já na něj rád odpovím a budu se na vás zase těšit u dalšího videa, takže čau.